Vítáme vás tady, divadlo Cena pro vás ve spolupráci s knihovnou Václava Havla a dále pak s Národním divadlem. Rozhodli jsme se strávit ten rok, protože se cítíme být zavázáni tím, že teď 25 letí máme v tuto chvíli před očima, tím, že navážeme na před 5 lety etablovaný projekt Kabinet Havel. Tenkrát jsme s různými lidmi, kterým důvěřujeme, se scházeli na provázku v Brně a Václav Havel velmi často seděl v čele tohoto stolu a tak jsme jenom přemýšleli na téma, co jsou palčivé body naší existence tady a teď. Domníváme se, že v tom 25-letí svobody je důležité a získali jsme podporu a souhlas k tomuhletomu přemýšlení jednak Národního divadla, jednak knihovny Václava Havla, abychom tedy teďka co měsíc se scházeli střídavě v Brně a střídavě v Praze, přičemž v Praze, v Brně to bude vždycky dokola v kabinetu Havel, kongresovém sálu, to na provázku, a tady to bude v různých posvátných prostorech tohoto domu, takže budeme příště u základních kamenů Národního divadla, příště budeme tam na terase, to už možná bude jaro a úplně na závěr skončíme na střeše Národního divadla. A vždycky znovu a znovu s lidmi, kterých si vážíme, chceme mluvit o tom, co je naše naděje, co je náš úkol. Peťo, to je výborný. Peťa má za chvilku premiéru a občan se dostanou. Děkuji, to je krásné. A prostě jenom proto, že myslím, že tato doba si to velmi žádá. Abychom nebyli jenom občané, kteří se dozvídají, ale občané, kteří formulují, kteří pociťují znepokojení a vyvozují z toho něco a tak dále a tak dále. Tak tedy je mi velkým potěšením, že pozvání pro tento první kabinet Havel v těchto zdech přijali a dovolte, abych vám je všechny představil, protokolárně neudělal nějaký průser, tak snad ne. Tedy Renata Kalenská, která to všechno moderuje. Dobrý den. Petr Osezlý, který si to všechno pamatuje a zaštiťuje to svou moudrostí, když mi uděláme přešla, Petr Osezlý. A dále pak ještě je důležité zmínit Martin Vidlák, někde je muž, který za knihu Václava Havla si velmi často bere všechno na starost. A naši hosté v dnešní debatě, a sice pan armádní, teda nevím, kde se řekne slovo pan, armádní generál Petr Pavel, dobrý večer. Alexander Vondra. Dobrý večer. A Jiří Jajkaj. Dobrý večer. Všechno to má na starost Renata, těším se na to, co všechno sformuje. Já jsem se nechtěl zeptat, jestli budu takto slyšet. I vzadu, no. Tak nejdřív dám slovo Petrovi. České země leží v samém centru Evropy. Jsou tradiční křižovatkou různých evropských duchovních proudů i geopolitických zájmů a jejich tisíciletá historie ukazuje, že není většího evropského konfliktu či konfrontace, které by se jim vyhnuly. Mnohé války u nás začínaly či končily. Evropské dějiny se právě u nás nejednou zauzlovaly i rozuzlovaly. Už sama tato zkušenost nás učí, že se nemůžeme starat jen sami o sebe, ale že se musíme ve vlastním zájmu zajímat o dění celoevropské, které se nás, ať chceme či nechceme, vždycky dotýká víc než mnoha jiných zemí. Proto svou spoluzodpovědnost za evropskou bezpečnost pociťujeme obzvlášť naléhavě. Naše snaha začlenit se do aliance není tedy jen snahou mít mezinárodní bezpečnostní záruky, ale vyrůstá i z vůle přebírat svůj díl spolu s odpovědností za obecný stav na našem kontinentě a vnášet do debat o jeho perspektivách a jejich obraně svůj osobitý hlas, vyrůstající z našich osobitých zkušeností. Nechceme prostě jen brát a sami nic nedávat. Naopak, chceme se aktivně podílet na obraně evropského míru a demokracie. Příliš často jsme na vlastní kůži poznali, kam vede v politice lhostejnost k osudu druhých, než abychom byli náchylní ji sami podléhat. Tak to byla slova, přímo používat mikrofon, říkal Saša Vondra. To byla slova Václava Havla z října 1993 z poslanecké sněmovny. Zazněly tady slova jako
spoluodpovědnost za evropskou bezpečnost. Nechceme prostě jen brát, sami nic nedávat, chceme se aktivně podílet na obraně míru a demokracie. Jsme v roce 2014, takže by mě zajímalo, co si myslí naši hosté o tom, zda taková slova by uvěřili v současné politické garnituře. Kdo první? Já nevím, proč já jako první díky, teda za pozvání, díky za tu bývalá politická důvěru. Tak to je vintage Havel, že? To, co jsme tady od Petra Slzlého slyšeli, variace, která z jeho úst zaznívala opakovaně na stejné téma při různých příležitostech a chce se říct zaplať bohu za to, protože v době, kdy jsme by měli řadu nejistot ohledně našeho budoucího bezpečnostního uspořádání, tak tato slova byla strašně důležitá. Nejenom kvůli tomu, co v nich zaznívalo, ale i kvůli tomu, kdo je vyslovoval. Protože to bylo z úst, kterým bylo věřeno, které byly podepřeny nějakým osobním příběhem a myslím si, že to, že dneska má řada států ve střední a východní Evropě tu bezpečnost jakž takž mezinárodně garantováno, tak jako patří tady velké uznání a dík právě Václavu Havlovi. Myslím si, že ta role, kterou on tom sehrál, byla naprosto klíčová a překračovala, bych řekl, i význam těch spolubojovníků v jiných zemích okolo, včetně Lecha Valenci. Ta otázka, jestli ta slova, jestli se jim dá věřit vlastně dneska, jestli jsou jakoby brána vážně v zemi, to je samozřejmě slovo do pranice. Na jedné straně si myslím, že obrovský kus cesty kupředu podnikla česká armáda. Já si pamatuju, když jsme my tato slova, jak si myslím, vyslovovali a zkoušeli jsme se je uvést do praxe, že poprvé vlastně tu spoluzodpovědnost jsme projevovali, když Václav Havel tehdy z dovolené Bermudách v létě, kde se pokusil si trošku přijet odpočinout z toho revolučního kvasu, že jo, tady, tak vlastně to bylo poznamenané tehdy tokem Sadáma na Kuvajt, jo, a rozhodnutím o vyslání protichemické jednotky, tak tehdy se začínalo od nuly, nebylo prakticky na co moc navazovat, aspoň v té bezprostřední realitě. Dneska je ta armáda úplně někde jinde, jako, a myslím si, že v tomhle ohledu se nemáme za co stydět, že sice počtama to neuchvacuje, ale kvalitou, bych řekl, je to špice. A myslím si, že tady pan generál je toho živoucím příkladem. Prostě je to první náčelník generálního štábu, který bojoval už někde opravdu a kde si toho taky všimli naši spojenci, že bojoval a dokonce za to ocenili. Doufejme, že ten nástupce bude taky bojovník a ne kancelářská postava. Z druhé strany méně a méně, a tím končím. Z druhé strany méně a méně je tu slyšet v tom českém prostředí ta druhá strana té mince. Myslím si, že často slyšíme, jak máme tu bezpečnost skvěle garantovanou, ale méně a méně slyšíme tu neoddělitelnou druhou část té mince od té naší zodpovědnosti. A v tomhle ohledu já se obávám, že dokonce teď jsme poprvé, že jsme měli politiky, kteří to komplikovali po celou tu dobu, těch 25 let, o tom nebudí žádného sporu, ale vždycky v tom vrcholném establishmentu byli ti, kteří jaksi byli schopni to nějakým způsobem kontrolovat tak, aby
té zodpovědnosti bylo aspoň částečně učiněno za dostatek. Teď si jako trochu obávám, že jsme poprvé v momentě, kdy takovouhle figuru někde v tom establishmentu postrádáme. Pane generále. Dobrý večer všem, já také děkuji za pozvání. Musím říct, že to je pro mě zase trochu nová zkušenost v takovém prostředí. Klasik mi řekl asi, to jsou paradoxy, že zrovna já se objevuji v takovémhle prostředí a velice si to ocením. Já bych tady k tomu chtěl říct, že pro mě je zvláštní poslouchat tato slova, ne že bych je neznal, nebo že bych je slyšel poprvé, ale v tom kontextu doby a s tím odstupem určitě by těžko někdo podezíral Václava Havla, že měl nějaký zvlášť sentimentální a kladný vztah k armádě, případně, že by byl nějakým militaristou, to určitě ne. Ale ta slova, která řekl tehdy v parlamentu, tak svědčí o tom, že jeho občanský princip se projevoval i v tom, že si plně uvědomoval, že obrana je nedílnou součástí státu a že máme-li si uhájit to, co v tom roce 89 nám tak trochu spadlo do klína, takže musíme proto i něco obětovat. A to bohužel se ne vždycky promítalo v průběhu té doby a nepromítá se to ani dnes podle mého názoru, protože i když nechci upírat odpovědnost jednotlivců, tak jako celek jsme se dost rychle zžili s tím, že samotný fakt, že jsme členem NATO, nám jakoby garantoval bezpečnost a už proto není třeba nic moc podnikat. A že jsme tedy se přizpůsobovali té realitě, která byla, že jsme dlouho žili v období, které bylo více méně mírové, nebo ty konflikty nám byly hodně a hodně vzdáleny. A to, že dnes vláda se rozhodla zvrátit ten trend, bohužel z mého pohledu nemůžu přikládat tomu, že by se najednou probudila k odpovědnosti za obranu stát, ale spíš proto, že je k tomu dotlačena okolnostmi, a to okolnostmi především v rusko-ukrajinském konfliktu, okolnostmi, které se zvýraznily v Sýrii, v Iráku, a samozřejmě v různém řadě i tím, že se v tomto roce konal summit, kde se všechny státy chtějí prezentovat spíš v tom lepším světle. Takže my jsme se ve Walesu prezentovali v dobrém světle. My jsme se prezentovali. Tam Miloš Zeman požadoval důkazy o ruské invazi. Tak to bylo, řekl bych, na okraji, i když ne příliš šťastné, ale v rámci těch oficiálních jednání na summitu jsme se zachovali tak jako ostatní partneři, to znamená, přihlásili jsme se k tomu, k té nutnosti vrátit se k rozumným výdajům na obranu, tak abychom byli schopni ji nejenom deklarovat, ale i věrohodně zajistit. A přihlásili jsme se i k veškerým opatřením, které souvisí s ujištěním těch ohrožených spojenců, že na to je odhodláno a připraveno integritu teritorií a svrchovanost jejich členů bránit. To si myslím, že k tomu jsme se přihlásili celkem jednoznačně. To, že to teď naplňujeme, to je podle mě naprosto správné a doufám, že ten trend vydrží i dále. Tak co na to historik? Tak historik, dobrý den. Historik by k tomu, já bych nerad šel až k 30 leté válce nebo Rakousku-Uhersku, ale vrátil bych se třeba o těch 25 let zpátky, tady už zaznělo, že naše armáda, to už není ta armáda, kterou my třeba pamatujeme z těch 80. let, kdy vojenské povolání nebylo spojeno s nějakou zvláštní prestiží. Naše armáda vypadá velmi uspokojivě. Na druhou stranu je třeba říct, že tady je určitý deficit, který ovšem je dán někým jiným než Václavem Havlem. Václav Havel měl jistě dobrou vůli, ale ono to vždycky záleží na vládách a na té exekutivě. A pokud si pamatujete, třeba v 90. letech problém armády byl vnímán jako druhořadý. Ty
toho politického hlediska také ty posty na ministerstvu obrany byly obsazovány většinou lidovci a nemyslím si, že by šlo zrovna o tu první ligu. Takže ty výdaje na armádu taky byly takové, jaké byly. Možná ty čísla nejsou tak úplně známá, ale v současné době, pokud vím, se vydává na armádu 1,08 HDP, což je málo. Zavázali jsme se ke 2%. Zavázali jsme se ke 2 a i kdybychom to zvýšili na 1,5, což nepředpokládám, že by se podařilo realizovat, aspoň ne v dohledné době, tak to je, to 1,5% je taková ta mez udržitelnosti. Jo, to neskýtá žádný prostor pro rozvoj armády. Je to tak, pane generále? Já musím říct, že tady ta hra čísel je spíš taková psychologická, protože 2% jsou závazkem, který neodráží žádnou konkrétní schopnost. Je to závazek, který má garantovat i s určitou rezervou naplnění všech potřeb pro kolektivní obranu a zároveň i určitý rozvoj. Já bych byl mnohem radši, kdybychom řekli v našich podmínkách, že dáme na obranu tolik, abychom byli schopni plnohodnotně zabezpečit všechny úkoly, které armáda má, dané zákony a spojeneckými závazky. My už jsme dělali hodně pro to, abychom všechny ty úkoly byli schopni kvantifikovat ve všech kategoriích, včetně těch financí. A pokud budeme schopni říct, že dáváme na obranu přesně to, co odpovídá těmto úkolům, pak já s armádou budu určitě spokojen. Dnes tomu tak není a my žijeme s tím a dáváme to na vědomí jak vládě, bezpečnostní radě státu, i v parlamentu, že úkoly, které máme, jsme schopni plnit buď to s omezením v čase, nebo pouze některé úkoly a některé se musí prostě plnit později, případně s menší kvalitou. A to mě jako vojáka samozřejmě mrzí, protože bych rád byl ve stavu, kdy budu schopen říct, ano, armáda má dostatek peněz na to, aby byla schopna zabezpečit všechny úkoly. Nepotřebujeme nic navíc. Proto říkám, že 2%, aniž bych je chtěl zpochybňovat, protože, jak říkám, je to hranice spíš pro politiky, než pro nás, pro vojáky. Když budeme schopni všechny ty úkoly zabezpečit z 1,5, 6, 8, to já nevím, k tomu se musíme dostat až na základě konkrétních propočtů, kolik bude dělat i rozpočet, myslím tím, jako kolik bude dělat státní rozpočet, tak bude potom, myslím, že budeme na té správné straně. V tuto dobu tomu tak ještě není. Sašo, máme tady ovšem ukrajinskou krizi, hrozby z Kremlu. Třeba polská armáda začala masivně zbrojit, myslím, že chce dát armády 920-930 miliard. Češi nic. Jak si to vysvětluješ, co ty bys třeba teď jako minister obrany, kdyby si byl, požadoval po své vládě? Ten problém je, ilustrujme si to na tomhle asi, jo. V roce 1999 se vlastně rozšiřovalo Severoatlantická aliance v té první vlně, kdy šli Češi, Poláci, Maďaři. Tehdy byl jednak závazek 2% pro každého člena, byl to ústní, že nebyl to žádný de jure, ale byl to ústní politický závazek. A tehdy byly výdaje na obranu v rámci aliance zhruba 50% Američani, 50% ostatní. Od toho roku 99 do roku 2009, čili za 10 let, se ta aliance rozšířila o nějakých 10 plus nových členů, všichni z Evropy, že to byla to druhá velká vlna, zejména, že šli Slováci, Balti, Rumuni, Bulhaři, Chorvati, Slovinci, Chorvati ještě dodatečně. Tak za těch 10 let ty 2% vlastně v roce 2009 vydávali Američani víc, si 3,5, že odvědy. A ještě to splňovali s odřenýma ušima, myslím, Francouzi, Britové, a pak je ten řecko-turecký, že jo, ty proti sobě, že jo, zbroje, takže ty to, myslím, Řekové to plnili taky. Jinak nikdo. My jsme byli asi 1,3 tehdy.
přičemž ta proporce byla, že 75% celkových výdajů byly Spojené státy a 25% Evropa. Vážný problém, protože ty Američani celou dobu říkali, že hele, Evropa prostě se veze, že teď už přeci jen ta hrozba není tak veliká, jako bývala za studené války, je víc evropských zemí, čili ten poměr by spíš se měl jakoby chýlit někam úplně jiným směrem. A ono to dopadlo takhle, že jo. Čili samozřejmě to vede k nějakým úvahám ve Spojených státech, které nejsou pro nás tohle příznivý. A zároveň tady se žilo v takovém tom jako pohodličku, kdy to je klasický, ono to je ekonomický zákon dokonce. Guns versus butter. Jo, zbraně nebo máslo. Jo. To vzniklo mimochodem za první světové války, jako tenhle učebnicový. Američani, že jo, za Woodrow Wilsona, pro nás důležitá figura, se rozmýšleli, jestli budou zachraňovat Evropu, vedla se o tom debata, ještě nebyl rozhodnutý. A ledek je důležitá surovina, jednak pro výrobu umělej hnojiv, že jo, a jednak pro výrobu střelného prachu. Chile mělo tehdy jakýsi monopol na ten ledek jako vývozce. A tehdy ten objem byl daný, že když nedalo se rozšířit ta těžba, chodilo to do Ameriky na výrobu umělej hnojiv a najednou bylo třeba začít vyrábět střelný prach. Začal protestovat ministr zemědělství ve Wilsonově administrativě. Nakonec prohrál tu debatu, protože víc střelného prachu bylo míň a hnojiv jako pro farmáře. A dal demisi, že od té doby se tady tohle dilema pojmenovává jako Guns versus Butter. A tady samozřejmě mělo prioritu to máslo, že ve všech těch společenských debatách, jo, nejenom mezi politikama, mezi lidmi. No ale to se týká teď české. A teď samozřejmě nastal jakýsi budíček, že jo. No, jako, protože Putin se začal chovat daleko agresivně, daleko asertivně, mimo jiné, protože ten Západ mu to fakticky umožnil, odchodem do defenzivy, že až do toho roku, tak 2009, furt ten Západ nastavoval agendu, že jo, měl nějaký lídry, který byli schopný za tou agendou stát. Ale tak se to nějak zlomilo, jo. 20 let po revoluci zhruba se to zlomilo a začal nastavovat tu agendu Putina, tady se prostě velmi nemastně, neslaně reaguje. Co to pro Čechy znamená, že my jsme seděli celý jaro v úsilí v parlamentu vygenerovat nějakou dohodu napříč politickýma stranama. Jak to během 10 let, protože to samozřejmě nejde během roku, ale jak to během těch 10 let z toho 1% vytáhnout na ty 2. Jo. Pod vlivem této nové situace. Ta dohoda byla prakticky dosažená, pak ji teda zboural premiér někdy v létě, Sobotka s tím, že stačí na 1,3, 1,4, tak s tímhle závazkem odjeli na ten summit, co byl ve Walesu v září. Bylo to furt lepší než nic, jo. Rozumím. Nicméně byla prostě misnutá ta příležitost se domluvit jakoby v tom horizontu 10 let, totiž když by se za to postavili všechny politické strany, jako nemusí komunisti, ale prostě ten zbytek, tak se jakoby to vytáhne, to dilema máslo nebo tanky, z toho prostého volebního cyklu. Protože když to zůstane zajetí v tom prostém volebním cyklu a každý myslí na ty příští volby, tak vzhledem k té lidové poptávce vždycky to máslo jako vyhraje. Jo. Málo sebere ten politik tu odvahu, aby se za tohle postavil, protože se bude bát, že dostane kudlu dozad od těch ostatních pod praporem toho másla. Ale proč teda u nás vyhrává máslo a v Polsku zbraně? Proč
Myslím si, že jeden důvod je ten, že Poláci tradičně cítějí tu hrozbu jako větší. To je daný geografií, že? Protože Polsko je, vlastně se nachází na tom klasickém východozápadním směru, kde se, když propukne to, o čem tady Václav Havel jako mnohokrát mluvil, tak ten klíčový směr je Polsko. Že? To je taky proč Varšava vypadá, jak vypadá, že jo? Praha vypadá jinak. My jsme to vzdali, že? Tak dneska prodáváme za dolary, eura, ten turistický klenot tady s tou gotikou, barokem, Poláci se bránili, takže ta Varšava prostě byla srovnaná ze zemí za druhé světové války. To byl důvod dvojí, že jednak to Polsko je skutečně na tom hlavním směru, je první na ráně, několikrát zaniklo, že? Přímo jako stát, bylo rozdělení, jako kořist těma sousedníma. Pruském, ruském, rakouském taky nemají. A zároveň ty Poláci přeci jenom mají ten větší heroismus a tu schopnost, prostě mají ty koule, že jo? Mají tu šlechtu, že jo? Kterou nepřišli, čili jsou bojovnější než Češi. Čili tyhle dva důvody v tom areálu. Pane generále, Poláci mají koule, Češi je nemají. Co na to říkáte? Jsem rád dostal do stejných pozic, jako hovory zlá, nechka ty poslední, ale já bych... Vyhrožní velice ozbrojených sil. Já se nejmenoval. Já bych na tohle téma chtěl říct, protože my jsme se možná až příliš naučili, že přizpůsobit se je mnohem vhodnější a z hlediska přežití a komfortu života je jednodušší, než se pro nějaký princip něčem omezit. A v tomhle jsou Poláci zcela určitě jiní než my, protože v Polsku rozhodně nebyla řeč, a když tak naprosto menšinově, jestli se mají nebo nemají přijímat sankce, jestli je to bude nebo nebude mít dopad na polské hospodářství, a zcela evidentně ten dopad na polské hospodářství je mnohem větší než na naše. A málo kdo by si Polsku dovolil říct, že by asi možná bylo výhodnější pro zachování pracovních míst a budoucích trhů, abychom ty sankce neřešili. No. V Polsku naopak je ta situace, bych řekl, možná opačná, protože tam naopak by teď ty umírněnější měli spíš brzdit hodlivý hlavy, aby nešli do toho ještě víc po hlavě, protože by to situaci mohlo možná ještě víc eskalovat. Takže skutečně situace Poláku je jiná než naše, a myslím, že v tom máme dost velký dluh se trošku za některé principy více postavit, když by nás to mělo v něčem bolet. A to je věc, která samozřejmě souvisí s tím přesahem volebního období, protože vůle dělat něco, co možná v tuto dobu bude nepopulární, co mě sebere pár procentních bodů, ale co z hlediska dlouhodobého je rozhodně správné, to se moc často nevidí. A jak se říká mnohokrát, ten rozdíl mezi politikem a státníkem, je to, že těch státníků se u nás dlouhodobě nedostává. A v tom si myslím, že jsou Poláci o kousek dál. Ta základní otázka dneška zní, jestli žijeme v bezpečném světě. Jirko, islamizace Evropy, Kreml. Žijeme ve zdánlivě bezpečném světě. To co tady zažíváme posledních 25 roků je věc, která je naprosto bezprecedentní, když to srovnáme. Já nevím, jsme si válečným obdobím jenom, tak když přijel šéf francouzské vojenské mise v roce 1919 do Československa, tedy nově založeného, byl to generál Maurice Pelé, a měl budovat novou československou armádu, tak se podíval na mapu a říkal, hlejte, jo, my tu armádu vybudujeme, ale tenhle ten stát vám ubrání jedině schopný ministr zahraničí. Tam v podstatě jsme byli odklopeni jenom samými nepřáteli, snad kromě té 40-kilometrové hranice s Rumunskem na podkarpatské Rusy, tak jenom letní pohled na mapu samozřejmě napoví, že ta situace je úplně někde jinde. Ale ty hrozby jsou samozřejmě někde úplně jinde, někde úplně mimo střední Evropu, především v tom mezinárodním terorismu v Islámském státě a
v tom, co teď se děje v putinovském Rusku. Já bych se jenom vrátil k těm Polákům. Tam dokonce tady pan generál říkal, musí se chladit lehké hlavy, skutečně tam dochází i k rekrutaci dobrovolníků, až se to dokonce polské vládě nelíbí. Nic podobného jsem nezaznamenal tady a myslím, že ani nezaznamenám, protože Češi se vždycky pyšní tím, že ti Poláci byli sice heroičtí vždycky, ale nakonec je odsunuli o 250 km úplně jinam, kdežto ti realističtí Češi se zasloužili o to, že tady pořád sedíme v té středoevropské kotlině s hranicemi, které se nám nezměnily několik století. To, co povídal pan doktor Vondra ohledně toho rozpočtu, ohledně 1,3–1,4 %, já to sleduju už jako 20 let a nejsem z toho moc nadšený z jednoho prostého důvodu, protože začínali jsme na nějakém procentu a něco. Vždycky se řeklo, no ale musí to být ty 2 %. Všechny vlády a vládní garnitury, které tady byly za teď 25 roků, říkali ano, ano, budeme zvyšovat a vždycky snižovali. Takže já jsem strašně skeptický k takovým těm číslům 1,3 nebo 1,4 %. Byl bych radši optimista, ale jako, jak říkám, za těch 20 let vždycky se řeklo víc a vždycky bylo míň. Nerad bych si hrál na futurologa, protože jsem jenom historik, ale nevidím tady nic, co by nasvědčovalo tomu, že by tomu mělo být jinak do budoucna. No, já k tomu něco přihodím, co si myslím, že vytváří dost podstatný rozdíl mezi tou nedávnou minulostí a tou nejbližší budoucností. Já si doufám tvrdit, a je to teda opřený o to, co já jsem jako mezinárodně dost komunikoval o těchto věcech, čili znám ty reakce, znám prostě, jakým způsobem na nás bylo nahlíženo, tak v minulosti se to pardonovalo docela, musím říct, že jsme jako nedávali ty 2 %, že ty výdaje byly nižší. A to z jednoho prostého důvodu, ten transatlantický bargain, jakoby obchod v uvozovkách řečeno, mezi Evropou a Amerikou byl následující. Američani jsme chtěli po nich, aby nezmizeli z Evropy, aby dál jaksi zůstali přítomní v Evropě a angažovali se při zajišťování bezpečnosti. To znamená, aby na to pokračovalo, aby se to nezaniklo. A oni říkali OK nakonec, jo, že ano, ale vy nám pomůžete udržovat tu stabilitu ve světě. To znamená mimo ten evropský rámec. Jinými slovy, budeme se účastnit operací na Blízkém východě, že Kuvajt, Irák, Afganistán. A protože tady my jsme jaksi byli schopni plnit, a je to z velké míry zásluha armády, samozřejmě, když to schvaloval to i parlament, čili to politickou podporu muselo dostat taky, a nebylo to po každý jednoduchý, si pamatujeme, že když si Paroubek to podmiňovalo, že různýma koncesima ve zdravotnictví a podobně, či znovu se tam objevilo to máslo versus tanky. Tak ale vždycky jsme v tomhletom hráli, bych řekl, velmi pozitivní úlohu, jednak ty počty nebyly malý, jednak ta naše armáda si nevymiňovala nějaký výjimky, jako třeba Němci si vymiňovali výjimky, že nebudou v Afganistánu v oblastech, kde jde o život. To si armáda nikdy nestavěla česká. Čili se nám to jakoby tolerovalo, protože jsme plnili jinde, co přímo zapadalo do konceptu jakoby toho výměnného obchodu mezi Evropou a Amerikou. Jenomže ta změna se, teď se to změnilo. Na jedné straně přišel Barack Obama, který v podstatě jakoby oznámil to stažení. Čili už není ta poptávka taková, jak byla. Čili my už nemáme, jako tady, samozřejmě, že jsme v Afganistánu, ale ty počty už jsou výrazně nižší a v podstatě se to redukuje. A naopak
s tou rostoucí putinovskou asertivitou a tou taktikou takový kus ukrást, vytvořit feta komplí a pak zase postoupit dál, se naopak jako znovu je aktualizovaná ta obrana. To, co je ten původní smysl Severoatlantické aliance. No a tam samozřejmě už to, ta praxe z té minulosti nestačí, protože teď je to, bych řekl, daleko naléhavější, než to bylo těch předcházejících 20 let. Jo. A proto je buď třeba tohleto opravdu probudit ten společenský diskurs, tak, aby prostě víc lidí si uvědomovalo tu důležitost. A proto bych ty Poláky jako bych tak neskazoval. Jo. Já bych byl, my jsme se o nich učili i v těch 80. letech, jako drobný jejich odvaze. A myslím, že přesně tohleto potřebuje ty česká společnost, jo. Než jako se jim tak trochu jako... Jasně, že jsou občas horkokrevní, ale my bychom se spíš měli trošku inspirovat u nich teď, jo, než jako je brzdit. To je můj osobní názor. Je to kvůli tomu diskurzu důležitý, protože pokud my to teď tenhle trend jako by nezměníme, tak fakt hrozí vážně nebezpečí, jo, že se ta aliance začne prostě zevnitř rozpadat. Protože ta obrana nabývá na větším významu teritoria a toho bezprostředního okolí, než tomu bylo prostě do nedávna. A aby se to povedlo, tak si myslím fakt, že je změnit ten diskurs. Čili dobrý, že se konají tyhle debaty, ale málo lidí, že? Což taky něco ukazuje. A za druhý to vytáhnout z toho cyklu odvoleb kolba. To si myslím, že je úplně zásadní, protože když ta dohoda se udělá prostě napříč vláda opozice, tak ta vláda nebude mít strach, že ta opozice jim prostě dá už dozad ve jménu toho masla, který je vždycky jako atraktivnější. Jo. To až bude prostě pozdě, ale pak už se nedá nic dělat. Jo. Se vždycky pozná, že najednou to máslo je rozteklý a tak by jsou zároveň, to už je pozdě. Jo. A já bych jenom reagoval na to, že si řekl, že jako se zmenšuje po význam Severoatlantické aliance, ale on se svým způsobem i při tom teritoriálním ohrožení zvyšuje, poněvadž začíná prostě, jako se můžeme spolehnout na ten článek 5. No ano, ale to platí jenom, protože Václav Havel má svatou pravdu. Ono to nebude na věky platit, když se na to budeme jenom spolíhat a nic pro to nebudeme dělat. To je obou stran, to je vzájemná relace. Když by k tomu všichni přistupovali, že ty druzí to zařídí, tak nakonec to nezařídí nikdo a zůstane jenom cár papíru, který když není podepřený vůlí konat, tak je k ničemu. To je mezinárodní právo, tam není žádná policie, justiční systém, který by si vynutil to dodržet. To je na politický vůli. To by mohl reagovat pan. Já právě v to doufám, v to, že hrozí, že by se na to mohlo zevnitř začít zdrolit, jak tady říkala Saša Vondra, má to být od června příštího roku druhým nejvýše postaveným mužem ve Severoatlantické. No, já musím říct, že to je jedna z věcí, která možná straší a začíná strašit čím dál tím reálněji, a to je, jak se nám bude dařit do budoucna zachovat tu názorovou jednotu, která v Alianci je základním stavebním kamenem, protože, jak víte, tak jednomyslnost je principem při dosahování veškerých rozhodnutí a dosáhnout té jednomyslnosti v dnešní době těch mnohovrstevných problémů, na které se většina států dívá trochu odlišně, je stále složitější. A pokud jde o tu vnitřní soudržnost, tak dnes někteří starší členové NATO si s tou nostalgií vzpomínají na fouzovkách krásu bipolárního světa, kde všechno bylo jednoduché, byl jeden nepřítel, jeden směr, všechno se řešilo, ta jednomyslnost byla téměř automatická. A dnes, kdy se musí potýkat s tou komplexitou a variabilností, to je prostě úplně neštěstí dosáhnout nějakého jednoznačného postoje. A bude to ještě horší, protože ta budoucnost asi není nebo nesměřuje k tomu, že by byla jednodušší. Takže je samozřejmě těžké chovat jednoznačnost.
aplikovat i ten jednotný přístup na, řekněme, sdílení břemene. Protože tak, jak tady bylo řečeno Sašou Vondrou, tak ten poměr 75 na 25 USA versus Evropa někde kolem toho roku 2010-2011, ten samozřejmě vznikl tím, jak evropské státy, právě proto, že jsme tady žili hodně dlouho v luxusu míru, daleko od všech konfliktů, byť Balkán není zas tak daleko, tak nás vedlo k tomu, že jsme prostě se dostali z těch 50-50, co bylo ještě nedávno, tak jsme se dostali na těch 75 na 25. A samozřejmě tady to nerovnoměrné sdílení vede k tomu, že potom státy přistupují k zajišťování obrany trochu holisticky a nedá se pak spolehnout na to, že nás na to ochrání. Já jsem v mnoha veřejných debatách říkal právě na to, že na ten argument, proč bychom měli dávat tolik peněz do vlastní obrany, když jsme vstoupili do NATO a když se něco bude dít, tak přece NATO nás ochrání. A to, co tady bylo řečeno, jestliže všechny ty stavební prvky toho celku budou stejné, jako byl to nedávno ten náš, který budeme sice papírově něco naplňovat, ale v praxi to bude nepoužitelné, protože budeme mít zásoby munice na 3 dny, nebudeme mít letadla, jak se někam dopravit, nebudeme mít techniku, která nám vydrží, tak samozřejmě na to se moc spolehnout nedá. A budou-li ostatní státy mít stejnou armádu, naopak, než by se k nám dostali, aby nám pomohli, tak dojde benzín, technika, náhradní díly a my se můžeme spolehnout jenom na tu papírovou záruku článku 5. Takže proto si myslím, že je tak důležité mluvit o tom, že zaprvé to sdílení musí být férovější, protože všechny státy by se měly snažit splnit ty závazky, které mají se vším všudy. A to není věcí opravdu 2%. My jsme se to snažili kvantifikovat právě z toho důvodu, abychom veřejnosti i politikům přiblížili to, o čem se bavíme, protože kolik vlastně je dost na obranu a kolik je málo na obranu. Dřív to nikdo neměřil, prostě se dali peníze na obranu a věřilo se, že to, čím armáda do toho přispěje, takže stačí. Dneska to víme, dneska jsme schopni to kvantifikovat. Proto říkám, že je tak důležité skutečně spočítat přesně, kolik budeme potřebovat na to, abychom splnili všechny úkoly, které armáda má, abychom zajistili i obnovu té techniky, obnovu jednotlivých schopností, abychom zajistili i určitý rozumný rozvoj ve smyslu modernizace, ne rozšiřování. A pak můžeme říct, že to jsou prostředky, které jsou dostatečné pro zajištění obrany této státu. Já myslím, že by asi každý z veřejnosti pochopil, že když prostě si oplotí zahrádku a nechá několik metrů otevřeno a nezavře si zadní vrátka, takže asi se nebude cítit úplně bezpečně. My děláme to tež. My jsme taky oplotili jenom kousek a nechali jsme otevřený nejenom zadní vrátka, ale i řadu oken. A říkáme si, že to stačí, protože to nebezpečí se k nám vlastně nedostane, protože je moc daleko. Ale jak vidíme, tak ta situace je dnes taková, že jak jsme si mysleli před pár lety, že konflikt na Balkáně prostě nemůže vzniknout, protože Jugoslávie byla ráje, kam jsme jezdili já tady ne, samozřejmě já jsem tam měl dovolený, ale někteří šťastnější tam jezdili za pěknou dovolenou a nakoupit si západní zboží. A o pár let později jsme se divili, jak se tyto národy mohly chovat tak barbarsky. Stejně jako by si asi těžko před pár lety dokázal představit, že Ukrajina bude válčit s Ruskem a že tam budou umírat lidé po tisících. A nebo že nastane na Blízkém východě ten problém, který tam je teď v tak barbarské podobě. Takže ten problém se k nám může dostat velice rychle a myslím, že je opravdu čas na to, aby o tom hlavně politická reprezentace, protože my o tom v této formě a těmito slovy mluvíme už hodně dlouho, ale aby o tom i politická reprezentace před občany začala mluvit naprosto jasně a srozumitelně. Já nevím, jsem vás správně pochopila, ale četla jsem, někde jste řekl, že dřív se dalo s předstihem, dejme tomu 10 let, odhadnout, jestli někde vypukne válečný konflikt, ale že teď po událostech na Krymu a podobně už tahle v úzovkách poučka neplatí. Chopila jsem to správně? Ta takzvaná varovací doba, kterou zpravodajské služby obecně, a to na západě i na východě, stanovovaly tak na těch 5 až 10 let, byla dána konvenčním, nebo tím, řekněme,
oboustranným charakterem konfliktu, protože doplnit síly, doplnit zásoby vyžadovalo dlouhodobou přípravu. Mobilizační, organizační, ale i opatření průmyslu. A to samozřejmě vytvářelo tu dlouhodobou varovací dobu, protože tyto příznaky se nechaly utajit a bylo by celkem jasné, že je potřeba okamžitě začít podnikat opatření stejného charakteru. V dnešní době, jak se říká, asymetrických hybridních konfliktů nestátních aktérů, předvídat to, že někde dojde ke konfliktu, je v podstatě nemožné, protože nestátní aktéři nepotřebují měsíce a roky na přípravu, ale jsou schopni podniknout teroristický útok velkého rozsahu bez varování, jak jsme toho nakonec byli svědky. Stejně tak konflikt, který vznikl na Krymu, zpočátku taky vůbec nevypadal jako konflikt. Tím spíš, že začal tím, že vlastně se tam začali objevovat příslušníci domobrany v uvozovkách, kteří vystupovali na ochranu práv menšin, že Rusko se naprosto distancovalo to, že by tam v tom se jakkoliv angažovalo. A na straně naší, teď myslím tedy Evropské unie, NATO, dlouho panovaly pochyby o tom, jestli vůbec teda je to konflikt, není to konflikt, jestli se v tom máme nebo nemáme vůbec nějak angažovat. A to je jedna z věcí, která nás vede k tomu, že říkáme, že armáda by měla být připravena v kterémkoliv okamžiku, že si nemůžeme dovolit ten luxus říct, že máme rok, dva času na to, abychom nakoupili chybějící zásoby, doplnili stavy personálu a připravili se na to, až se bude něco dít. Tak je tedy připravena ta česká armáda, protože už tady zmínila Saša Vondra, že taková ta výkladní skříň, což jsou ty mise, už není tolik potřeba, ta poptávka mizí, takže měla by česká armáda za první ta připravenost a to, jestli by měla přehodnotit své priority. My jsme přehodnotili už dávno, my samozřejmě výcvik zaměřujeme. I politici, jestli je přehodnotili. Tak já doufám, že pod tlakem toho, co se děje, ve velké míře ano. Jsou nástrojem krizového managementu, že to je, není standardní činnost. Účastníme se jejich už poměrně dlouho, účastníme se jich podle mého názoru velice kvalitně. Získali jsme v těch misích mnoho zkušeností využitelných i pro tu standardní obranu státu a naši vojáci jsou skutečně velice dobře připraveni. V čem je problém? Je ten, který jsem už před chvilkou zmínil, že s ohledem na zdroje, které jsme dlouhodobě do obrany dávali, tak my jsme schopni soustředit to úsilí na poměrně malou výseč. A v té malé výseči jsme schopni plnohodnotně, tak jako ostatní alianční partneři zavedených armád, fungovat. Zase po nějakou omezenou dobu. Pokud bychom se dostali do situace většího souběhu těch krizových faktorů a měli bychom zabezpečit úkoly jak na teritoriu, abych to trochu přiblížil, například posílení policie při ochraně státních hranic, pokud by byl omezen šengenský prostor. Posílení policie při ochraně objektů důležitých pro obranu státu. Vyčlenění vojáků pro doplnění armády, kteří by se museli starat o výcvik záloh. Už by nám nezbývaly síly a prostředky na to, abychom mohli vyčlenit veškeré bojové prostředky, které slouží pro kolektivní obranu nebo pro krizový management vyšší intenzity. A v takovém případě pak už se ty nedostatky projeví. A donedávna jsme se mohli ještě utěšovat tím, že souběh těchto krizových faktorů v podstatě má velice malou pravděpodobnost. Dnes víme, že ta pravděpodobnost je mnohem vyšší a i proto říkáme, že musíme být připraveni na mnohem větší souběh a že musíme mít jak vojáky, techniku i zásoby na úrovni, která nám možní adekvátně reagovat. A je ten hlavní důvod pro to, co říkáte, nevyspytatelnost Vladimíra Putina, protože to je třeba téma, které teď velmi otevřela Angela Merkelová, že v podstatě on slibuje a během pár dnů všechny sliby poruší. Já si tady troufnu trochu nesouhlasit, protože já si myslím, že Vladimír Putin není zas až tak nevyspytatelný, že my jsme prostě akorát nechtěli moc poslouchat, co říkal. On je ve svých názorech poměrně dost konzistentní
A to, že jsme tomu nechtěli věřit, že jsme některé signály nebrali vážně, je možná i odrazem toho, kde dnes jsme. To, že Rusko chce, nebo Putin chce vrátit Rusku tu vážnost a význam, které mělo ještě před relativně nedávnou dobou, to, že hovoří o ochraně blízkého nebo svém blízkém pohraničí jako o strategickém zájmu, to, že hovoří o ruských zájmech, o tom, že je potřeba brát Rusko jako partnera a diskutovat s ním, to jsou věci, které jsou tady dlouhodobě. A on nakonec ani v tom dnešním projevu neřekl nic zásadně jiného. Takže já si myslím, že pokud bychom jenom tomu věnovali větší pozornost a dokázali to domyslet i do těch souvislostí, že o tom nebude jenom mluvit, ale bude to i prakticky naplňovat, pak bychom asi nebyli dnes tak zaskočeni. Tedy, že třeba do dvou týdnů je schopen obsadit Kyjev, jak řekl Josef Barozov. Údajně. Z čistě technického pohledu to samozřejmě možné je. Tak na tomhle příběhu se ukazuje ten problém Západu, že jo? Když Vladimír Putin toto říká v důvěrném telefonickém rozhovoru Joao Barrosovi, problém není, Putin neříká skutečně nic nového, ten jenom testuje, že jo, takhle. Cíl prostě formuloval na začátku. Největší tragédie je rozpad Sovětského svazu, čili jinými slovy, cílem je obnovit imperium. Ale nikdo to nebral vážně, s tím jako souhlasím. A dokonce pak ani tuto poznámku, která je testující v tom telefonickém rozhovoru, není prostě lidi jako Barroso neumí zareagovat. Že na to existuje jediná reakce. Ještě centimetr kupředu a rozmístujeme jaderné zbraně po Baltě, nebo něco takového. Ale Barroso reaguje tak, že prostě šokovánci toto vyslechne. A to je přitom normálně, známe, že každý chlad z hospody, takový to bušení do těch prsou, to je součást taktiky. A důležitá je ta reakce. Že a on to nechá bez povšimnutí a pak žaluje někde novinářům, co pro boha to ten Putin řekl. No. A ten Putin si pak z toho dělá legraci. Čili je problém, že v té neschopnosti na to rychle a adekvátně reagovat. Prostě proti tvrdému podání existuje jediný tvrdý ryter. To bohužel takhle prostě je. A to poučení, že my jsme 20 let, jakoby hlavní hrozba byl braný, ta asymetrická hrozba terorismu. Kdy skutečně s malým prostředkem kufřík s výbušninou donesený prostě ve velkoměstě odpálený v metru, dokáže demokracii strašně destabilizovat. Že? To je prostě za malou cenu hodně muziky. A teď, jak si to doplnění, je vlastně ta taktika, on nešel s nějakou divizí, že jo, tankovou proti té Ukrajině. Bylo to přesně prostě vyslání nějakých agentů, zelených mužíků, vytvoření prostě nějaký nový situace, který ta Ukrajina přišla o Krym, prostě protože ho nezačal okamžitě bránit. Proti těmhle zeleným mužíkům. Mimochodem, ona rok předtím, myslím, vlastně zrušila povinnou vojenskou službu, že ho překlopila to do profesionální armády, ale tu neměla ještě vůbec postavenou. Čili byla načatá, prostě nepřipravená vůbec jako na tom nekonat. A ta debata, která se dneska vede v západní komunitě, a zase je to zejména teda v Americe, jo, v Evropě se zatím moc žádná vada nevede, ale ve Spojených státech na tohle téma, jak si poučení z ukrajinské krize je, že ty státy, které jsou na té frontové linii, a platí to i pro členy NATO, pozor, nejde spoléhat na to, že Estonsko nebo Litva, nebo ty, co jsou na ráně, jo, my tady ještě furt to tak, my jsme v tom chlívečku tady, my tam máme ještě furt dvě země, že jo, mezi tím, máme Ukrajinu, Slovensko, ale ty, co jsou na ráně, že jo, či Polsko svým způsobem, ano, protože jsou se tiskali Kaliningradem, že jo, má Bělorusko na hranici, tak musí být připraveni, pokud by vznikla situace analogická tomu, co se děje na východní Ukrajině, nebo co se dělo na Krymu, okamžitě to bránit. Okamžitě se bránit, protože
pokud se tohle nestane a Ukrajina nebyla schopná to v té první fázi jaksi udělat, tak jaksi pak jakoby narušit už statu quo, který vlastně tímhle tím de facto vznikne, a vrátit to do původní situace, je takřka bez velkého konfliktu nemožné. A ten velký konflikt, to samozřejmě, jak si všichni na tom západě budou zvažovat, jestli to stojí za to. Protože Ukrajině žádný závazek neměli vybrání, protože nebyla členem na to, no tak to rozhodnutí bylo velmi rychlé, nic neudělal. Náhra školitě, protože nejde zase to jenom takhle přejít, když někdo následuje z jiné hranice, no tak se vymysleli aspoň ty sankce, ale náhražka za neochotu a neschopnost vlastně, nebo spíš neochotu, udělat cokoliv jiného. A tohle je obrovský, musí být obrovský poučení pro všechny ty země, které jsou tak říkajíc na té frontové linii. Že nikde není řečený, že podobně nebude destabilizovaná situace v Pobaltí, který tam ty instrumenty pro to jako jsou. Že tu ruskou menšinu tam mají. Jsou to členové na to. Ale pokud nebudou vlastně mít schopnosti proti takovému drobnému jakoby pronikání, který se okamžitě začí bránit, tak můžeme mít všichni veliký problém. Protože, jako jasně, máme prostě společnou obranu, ale vždycky se jaksi měří ta cena, jestli to stojí za to, bohužel je to tak. A já v tomhle jaksi ve změně prostě nalejme čistýho vína, jako schopnost Západu cokoliv obětovat dneska je nejnižší v celé historii. I na těch sankcích je to prostě krásně vidět, které jsou dělané tak, aby jako nám neublížili. No. Čili neschopnost vlastně, kdyby se ten Západ na jednu stranu se má nejlíp v celé dějinách, jo? Životní standard, možnosti. A jak si stále vyšším životním standardem se přímo uměrně zvyšuje neochota, neschopnost, nezájem, cokoliv obětu. A to je vážné. Já bych ještě k tomu přidal, že Západ má bohužel, a to Evropská unie ještě mnohem víc než na to, obrovské sebedestruktivní tendence. My jsme, když říkám, že jsme špatně vyhodnocovali signály, které Putin nijak neskrýval, tak bych k tomu přidal ještě jeden faktor, který jsme si taky asi nedostatečně vědomovali ve snaze věřit v to lepší. Tak my jsme stále zdůrazňovali partnerství a nijak jsme nevnímali to, že z ruské strany nikdy se o partnerství nehovořilo. Ve všech ruských strategických dokumentech se o NATO hovoří v lepším případě jako o protivníkovi, v drtivé většině případů jako o nepříteli. Ruská vojenská mise při NATO, která byla tím, co my jsme považovali za partnera, a dokonce jsme to povýšili na NATO Russia Council, takže vlastně na hodně vysokou úroveň, tak tam měla 25 příslušníků v době, co já se pamatuju, jsem tam byl. Z toho 23 bylo potvrzených příslušníků ruské tajné služby a u dvou si ještě nebyli jistí. Což taky o čem svědčí, že? My jsme to taky nebrali moc vážně tohle. Nebrali jsme vážně ani to, že v ruské historii a kultuře se nikdy moc nehovořilo o demokracii, ale vždycky se hovořilo o síle. Ruský národ vždycky byl ochotný prominout svým vládcům nedostatky v demokracii, ale hlavně, když byli silní a projevili tu sílu nejen dovnitř, ale hlavně na venek. To, že se Putin dostal na tak vysoká procenta popularity, my jsme mu v tom v podstatě tak trochu pomohli. Nejenom proto, že jsme začali si házet všechny do jednoho pytle a říkali jsme v podstatě Rusko rovná se Putin. A úplně jsme zapomněli, že i v tom Rusku ještě nedávno bylo 50% lidí proti Putinovi a že s tím měl ještě před Majdanem dost vážný problém a že možná i ten směr jeho politiky dneska byl trochu výsledkem toho, že potřeboval pevně pozice doma. Ale chci tím říct, že
My třeba jsme udělali, já jsem to dával několikrát takový příklad. Já jsem zastáncem toho, že na tento přístup musí být adekvátní reakce. A my jsme jednali v tomto směru naprosto neadekvátní. Princip odstrašení pro protivníka tohoto druhu samozřejmě hraje velkou roli. A my jsme dělali všechno pro to, abychom naopak Putina utvrdili v tom, že reagovat vlastně nějak nebudeme. A já dám ten příklad vojenských cvičení, které v míru jsou takovým důkazem toho, jak je který stát nebo uskupení připraveno a ochotno. My jsme se i s Ruskem, já jsem toho byl několikrát svědkem na půdě vojenského výboru, bavili o vzájemné výměně informací o cvičeních. Na to jsme 2 roky hovořili o významném cvičení, největším za poslední roky v Alianci, kdy jsme dali dohromady 6 000 cvičících vojáků, z toho 2 000 cvičili v Pobaltí v rámci leteckých operací a 4 000 v pozemních operacích v Polsku. A mluvili jsme o tom 2 roky a říkali jsme, jak to bude důležité cvičení high visibility a hovořili jsme o tom jako o důkazu připravenosti Aliance hájit teritorium a bránit naše zájmy. A Rusko v té době připravovalo s mnohem menší okázalostí cvičení Západ 2013. A tak v rozmezí 1 měsíce na straně naší cvičilo 6 000 vojáků, když při těchto cvičeních se vždycky dělá nějaký VIP den, které se pozvou delegace, a musím říct, že těch VIP hostů tam bylo možná víc než cvičících. A samozřejmě součástí té delegaci byla i ruská delegace, která poměrně s pobavením sledovala, jak největší cvičení na to za posledních 10 let dalo dohromady protiútok jednoho mechanizovaného praporu. A v podobné době na druhé straně hranic v Rusku cvičilo deklarovaných 38 000 vojáků, neoficiálně asi 50 000 vojáků, kdy oni nasadili několik tisíc výsadkářů na vzdálenost přes 1 000 kilometrů, posunuli asi 120 vlaků směrem západním. V Kaliningradu udělali operaci námořní pěchoty zesílené brigády. A kromě toho udělali několik testovacích odpálení balistických řízených střel. To samo o sobě byla mnohonásobně větší síla, než to, co jsme prezentovali my. A když ruský náčelník generálního štábu to cvičení prezentoval na půdě vojenského výboru, tak s jistou dávkou sarkazmu poznamenal, že cílem toho cvičení, tedy námětem, na základě kterého těch, řekněme, 50 000 vojáků cvičilo, bylo zastavení pronikání teroristických skupin z Pobaltí. A tvářil se toho naprosto vážně a my jsme stejně vážně kývali, jak mu to baštíme. A to si myslím, že je tak flagrantní příklad toho, že jsme prostě nechtěli vidět realitu, že jestli se z toho nepoučíme, tak jsme opravdu v pozici těch, kdo si řežou větev pod zadky. Takže bychom se měli trochu inspirovat Putinem v tom, že bychom se měli naučit demonstrovat svou sílu. Já si myslím, že jsme se v tom trochu poučili, protože cvičení, které se připravuje na příští rok, bude mít 20 000 vojáků, to není rozhodně snahou provokovat Putina k větší reakci, protože se neodehrává nikde u polských hranic ani v Pobaltí, bude se ta část živá odehrávat naopak na druhé straně Aliance v Portugalsku, Španělsku, Itálii, ale má být mnohem větším výrazem toho, že jsme schopni generovat síly, že jsme schopni generovat v krátkém čase a že ty síly jsou schopny působit ve spektru operací, které jsou dnes zapotřebí. Myslím si, že to je mnohem věrohodnější, než to, co jsme zatím předváděli. A pánové, bylo by to adekvátní reakcí na ty signály z Kremlu, přijetí nebo nějaké hovory o přijetí Ukrajiny do NATO, nebo by to bylo takové to drážení kobry bosou nohou, Jirko? Tak já bych ještě v té Ukrajině k tomu Krymu a k tomu, do jaké míry jsme byli varováni a nebyli varováni. Víte, jako když se rozděloval Sovětský svaz a vznikla samostatná Ukrajina a Rusko si vymínilo na Krymu svoji námořní základnu, tak to už
samo o sobě bylo dost varující. Už kvůli tomu, že k něčemu podobnému tady už několikrát došlo a vždycky to bylo Ruskem zneužito. Já ne, že bych si hrál na futurologa, ale jsem si říkal, že to je prostě věc, která jednou za nějaké vhodné situace může skončit skutečně tou anexí Krymu. V 39. roce po uzavření paktu Molotov-Ribbentrop, kdy velká část Pobaltí spadla do tzv. Sovětské sféry vlivu, tak Stalin pod nátlakem si vynutil v Lotyšsku, Litvě a Estonsku za záruku ponechání státní svrchovanosti vybudování základen pro sovětskou armádu, tehdy rudou armádu a letectvo a námořnictvo právě na strategických místech této pobaltských zemí. O půl roku později, v roce 1940, tyhle ty základny využil pro přímou anexi této zemí. Totéž si chtěl vynutit na Finsku. Finové, na rozdíl od svých pobaltských kolegů, na nic takového nepřistoupili a stali se terčem masivního útoku. To, co se stalo na Krymu, jako to je v podstatě dosti podobný scénář, nehledě na to, že tam bylo využito taky těch početných ruských minorit. Mimochodem, ta retorika mi silně připomínala rok 1938. Osvobozenecké síly, civilové, domobrana, to všechno zásobováno zbraněmi z Ruska, to je jak přes kopírák nacistický sudetoněmecký Freikorps v září 1938. To, do jaké míry by měla být Ukrajina přijata do NATO, jestli vůbec, na to se vůbec nedokážu odpovědět. Možná tady Saša Vondra, ale druhá věc je, že jestli aliance, nebo aspoň evropské státy aliance vůbec jsou schopni na sebe vzít to riziko, že budou muset bojovat případně za Ukrajinu, to vůbec si nedokážu představit za toho dnešního morálního stavu nebo mentálního stavu. Já bych, poněvadž se náš čas nachyluje trochu, tak než případně Saša začne na to odpovídat, tak poněvadž bezpečnost naše se dotýká nás všech úplně a osobně, myslím, tak chtěl vyzvat, pokud někdo z vás má otázku, aby ji položil, poněvadž budeme mu už máme poslední půl hodinu, tak. Ale mezi tím já bych ještě taky položil otázku, kdybychom byli, nedej Bůh, nějak ohrožení, tak nesporně v tom bude sehrávat roli i nejvyšší velitel našich ozbrojených sil. A jaké jsou pravomoce nejvyššího velitele? Pana prezidenta tady může třeba zabránit té obraně, nebo zajímalo by mě, jaké jsou pravomoci. Ústavní role prezidenta, pokud jde o obranu, byť je vrchním velitelem, jsou spíše ceremoniální než exekutivní. Prezident má například jmenuje generály, odvolává generály, ale to určitě není klíčové pro obranu státu. Prezident z hlediska výkonu nemůže nařídit nebo zabránit obraně. To je za obranu je z principu a ze zákona odpovědná vláda. Takže vláda rozhoduje o tom, jestli bude vyhlášen stav obrany státu, jestli bude vyhlášen válečný stav, a vláda taky schvaluje veškerá opatření, která se týkají obrany. V tomto smyslu má skutečně prezident roli menší.
Ulevilo se ti. Ano, ale... Já jsem chtěla zeptat, co říkáte na současné spojenectví Ruska a Turecka, které se teďka profiluje, jak to může ovlivnit do budoucna bezpečnost, jak Evropy a vůbec zahraniční politiku. Turecka. Teďka se díky těm sankcím, tak to spojenectví vlastně, které teďka se buduje, velice silné a Turecko také vlastně posiluje ty pozice svoje, tak jak to cítíte v rámci Evropy a vůbec světové mezinárodní politiky, kam se to může pohnout? Já si to netroufám hodnotit z pozice strategické politiky, ale myslím si, že aspoň z toho, co vím, protože já jsem samozřejmě v jednání nebyl a nečetl jsem žádný ten detailní závěs z toho, ale myslím si, že hovořit o spojenectví je možná trochu nadnesené, protože spíš bych to viděl ze strany Putina jako poměrně umnou snahu, jak pokračovat v rozdělení klasické římské divide et impera, kdy se mu celkem daří rozdělovat nás názorově a tohle je jenom pokračování toho, já si nemyslím, že by tady hrozilo to, že se Turecko jako alianční partner odkloní a uzavře nějakou speciální spolupráci s Ruskem. Zatím myslím, že v této podobě to teď určitě není. No, já trochu to posunu ještě, souhlasím, že Putin samozřejmě tu divide and empire rozděluje a panuje, to hraje na všech frontách. Že? To hraje i ve vnitroněmecké politice třeba teď. Rozděluje Merkelovou od Steinmeiera, tady se to pak se dovolávali. Tady někdo, když byla debata o finlandizaci, někdo se dovolával Steinmeiera jako Zemanku příkladu, někdo se odvolával na Merkelovou. Tamto ty putinovské stopy bez pochyby jsou, že je to rajon, kde on jako KGB působil, takže to tam zná jako svý boty. A čili nepochybně hraje tu tureckou kartu taky, ten South Stream, jako, že to oznámí tam, že jako jim nabídne, že to povede teď teda do Turecka pod tím Černým mořem. To je, ale pokud je o to Turecko, tak já si myslím, že bych očekával, že Turecko se bude posouvat tímhle směrem teď taky. Jo. Proč? No tak v podstatě Evropa ukázala záda Turecku. To byl konsenzus, bych řekl, mezi Berlínem a Paříží, že jako Turky nechce. Protože se to posuzovalo kulturně a nikoli geopoliticky. No tak pak přišla prostě nová generace Turků, že jo, v čele s Erdoganem a tím Davutoglu, což je takový architekt, jejich ministr zahraničí, že nebo dneska asi je premiér, dokonce já nevím, jak to myslím. Ale to je takový intelektuální architekt, no dobře, tak Evropa nás nechce, no tak my jsme Turci, to je něco, že to není žádná jako Česká republika, to je prostě významná mocnost, no tak, ale protože samozřejmě je menšího řádu, řekněme, než Evropská unie, no tak co bude, co dělá ta druhá liga, no tak se spojuje s jiným druholigovým, aby vyvážel tu prvoligovej, no to takhle prostě je a bych očekával, že to oteplování jako mezi Turkem a Rusem bude teď zatím pokračovat. Oni z toho mají jenom výhody, ty Turci. A žádný nevýhody z toho nemá. A tak trochu je to následek toho, co jsem říkal. Už tady bylo naznačeno, že musíme končit, ještě by mě zajímalo. Bylo mi to opravdu řečeno. No, ale ještě by mě zajímala jedna věc. Co si myslíte o tom, když prezident členské země NATO na summitu NATO dá velmi jasně najevo, že více věří ruskému ministru zahraničí než stanovisku Severoatlantické aliance? Mluvím samozřejmě o Miloši Zemanovi. Sašo. Tak to je samozřejmě úplně špatně, že jo? Tak jako tam podlíhá ty ruský propagandě. Jo, ale zase jakoby jenom já z toho jakoby cítím, jak ty to tak jako diriguješ, aby to bylo singlovaný jako ten prezident, jo. Zase ten prezident třeba aspoň za tou armádu do toho Afganistánu vyjel, jo. Václav Klaus, toho se nepodařilo přesvědčit za 10 let, aby se tam za nima vypravil, jo.
jo? A pamatuju si... Nevím, že možná v lednu Vladimír Putin přijede, já to spíš odležím sem. Pamatuju si, že když tady byl ten první test v ohně, jako záhy postupu do Aliance jsme se měli účastnit operace, že jo, v Kosovu. Já jsem byl v Americe teda v té první frontě, že jo, čili jsem si to jakoby užíval, tu debatu, která tady byla. A jestli mě paměť tedy neklame, jo, tak tehdy ta česká vláda obecně teda vůbec ní obrovský problém, ale to ještě vnitřně byla rozdělená, když Pidla chtěl ještě méně se zapojit než Zeman, čili já bych řekl, že ten problém je širší než jenom prezident. Teda, jo, to... Nicméně stejná otázka na vás, pane generále, co na to říkají na to? No, je to předmětem zájmu nejenom vojáků, ale i diplomatů ze zemí NATO, protože musím říct, aniž bych teda chtěl komentovat tuhletu specifickou situaci, že některá prohlášení našich představitelů vyvolávají podiv, vyvolávají překvapení a otázky. A mnoho z těch lidí, o kterých jsem mluvil, se mě ptá, jaká teda je pozice České republiky. A já samozřejmě nemám jinou možnost, než jim říct, zkuste vnímat některá prohlášení, možná směřovaná na specifické posluchače a dívejte se radši na ty skutky. Takže vzhledem k tomu, že ve skutcích se zatím nijak výrazně neodlišujeme od ostatních, tak to bych považoval za to nejdůležitější. To, že jsem tam zazní, nešťastné prohlášení, které nám určitě moc dobré renomé neudělá, to je samozřejmě k naší škodě. Ale blízko ke skutku už mám třeba to, když premiér Sobotka řekne, že na našem území nemají být alianční jednotky, ačkoliv jsme my aliance. Tak by musela území opustit armáda České republiky. Právě. Takže tak co? Bude ještě nějaká kulturní vložka na závěr? No měla by se slova. Já se vzdávám. Měla by být ještě, vše by to mělo být uzavřeno písní, ale já mezi tím, poněvadž budeme už muset opravdu, poněvadž tady bude představení a začnou přicházet lidé, tak budeme muset končit, i když nesporně by ta debata byla ještě zajímavá, tak bych mezi tím, než případně přijde zpěvačka, která to vše zakončí a která zkouší v této chvíli nebo se nalaďuje ještě na jevišti, poněvadž bude hrát i v tom představení 1789, tak bych tady ohlásil další třetí díl, který bude 17. prosince 2014. Je to samozřejmě datum, které je spojeno s výročím úmrtí Václava Havla. Je to den předtím a bude se ten kabinet Havel odehrávat v divadle Husa na provázku. Na téma potřebujeme hrdiny, vlastně to je téma související s tím dnešním. Potřebujeme autority a potřebujeme vizi. Otázky jsou to. A hosté budou Jiří Stránský, spisovatel, a novinář Jan Urban. Čtvrtý díl se bude odehrávat opět tady, ale jak říkal Vladimír Morávek, tak dole pod zemí a bude to na téma československé konstelace 21 let poté, čili po rozdělení. Bude to 5. ledna 2015, opět před představením 1789 a nebo dokonalé štěstí a hosty budou Ladislav Snopko, Iveta Radičová a ještě někdo z české strany, aby to byli
československé konstelace. Doufám, že Petr Bidart. Možná Petr Bidart. A píseň? Teď se zeptám Vladimíra Morávka, který dorazil. Vladimíre, bude píseň? Mám už premiéru, který se mi hlásil, má jim spoci, tak řekla bych to já zpívat. A díra zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená pláda věcí tvých zpět, se k tobě navrátí, lid navrátí. Z oblohy mrak zvolna odplouvá a každý sklízí čas, poněvadž šlo o velice důležité otázky, které jsou v této chvíli a v této evropské situaci, světové situaci pro nás nesmírně důležité. Děkuji.